Urania uvádí autobusy v jednom kole. Sammy, Harry and the rest, Stephanie will do her best, drive you, we will drive you. Busy buses, driving hard through rain or shine. Busy buses. Sammy a kamarádi skauti. Byla sobota ráno a pan Musík si pro Sammyho připravil moc hezký úkol. Hádejte co, povezu skauty z Čamly do lesa, tam se rostou ty hezké bodláky, jedeme tam tábořit. Ale vždyť tam bude vlhko a zima. A co všichni ty brouci a housenky? Mně brouci ani housenky nevadí. Jupi, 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 jup. Sammy zajel naložit skupinu skautů hned před radnici. Bodlákový les byl hodně daleko, a tak skauti zpívali a vyprávěli historky, aby si zkrátili čas. Sammy projel kolem farmy farmáře Zelinky. Pak kolem hradu. Všechno šlo jako po drátku, ale pak dojel Sammy ke starému mostu. To ne. Zavřeli most kvůli nějaké opravě. Vedoucí skautů se honem díval do mapy a zkoušel vymyslet jinou cestu, ale pak měl pro skauty moc špatnou zprávu. Do našeho lesa žádná jiná cesta nevede. Budeme se muset vrátit domů. To ne. Skauti byli hodně zklamaní a Sammy byl moc smutný. Ale pak si najednou vzpomněl na zkratku, o kterému vyprávěl Colin. Hele, vím o jedné cestě přímo přes farmu. Určitě vede rovnou do našeho lesa. Opatrně, to zvládneme. Je to tou tudy, tudy. No ne, vůbec nevidím na cestu. To dokážeš, zvládneš to. Je kozor, co se to děje. No nazdar, šplouchu, to je cesta. Nebylo to snadné, ale díky Sammymu byla jejich cesta k táboření zase volná. Po dlouhé a hrbolaté jízdě dojel Sammy se skauty konečně do bodlákového lesa. Už jsme tady, to je ono, to je bodlákový les. Nastal čas uvařit večeři. Přivezli si sebou dobrou polévku a všichni měli moc velký hlad. Ale protože vedoucí skautů zapomněl zabalit polní troubu, nemohl polévku ohřát. Ale pak se mi otevřel kapotu a ohřál polévku na svém motoru. Díky se mi mu měli skauti moc dobrou večeři. A pak byl čas jít na kutě. Všichni byli hodně ospalí. Ale protože vedoucí zapomněl zabalit také stany, rozhodli se skauti, že budou spát v autobuse. Sammy byl lepší než všechny stany. Děkujeme, Sammy. Ale Sammy si nebyl moc jistý, jestli chce být skautem a spát venku přímo pod hvězdami. Bylo tam vlhko a zima a kolem lezly brouci a housenky. A hned příští ráno, po velmi dobré snídani, bylo na čase zabalit věci a vydat se na cestu. Tak jedeme! Sammy vyložil skauty zase pěkně před radnicí. Tak se mějte hezky, kluci. Ahoj. Když Sammy přijel zpátky do garáže, všichni byli rádi, že už se vrátil. Ahoj všichni. Moc ráda tě zase vidím, Sammy. A právě tehdy si Roger všiml něčeho nového na Sammyho předním skle. To se podívejme, mladý brachu. Dostal si odznaky skauta za navigaci, za vaření a za táboření. No, výborně, Sammy. Náš Sammy je skaut. Třikrát hurá pro Sammyho. Hip, hip. Hurá. Hip, hip. Hurá. Hip, hip. Hurá. V českém znění Libor Terš, Tomáš Juříčka a Marcel Vašinka.
Překlad Jana Beránková, úprava Marcel Vašinka, zvuk Alexandra Vrbata, režie Miroslav Walter. Českou verzi vyrobilo BZ Studio v roce 2007.